Zítřejší sklizeň začíná už dnes. Dlouhodobá investice do našich evropských osiv. Společnost BASF celosvětově investovala do osiv polních plodin, aby pěstitelům nabídla kompletní spektrum zemědělských řešení. V Evropě se nyní společnosti BASF daří v oblasti osiv, řepky, olejky, které nabízí ve více než 30 zemích. Evropské pěstitelské centrum společnosti BASF pro řepku olejku se nachází v belgickém Astene, poblíž centra inovací v Gentu. Zkušený tým pěstitelů, specialistů na biometriku a vědců se podílí o své odborné znalosti a podporuje pěstitelské týmy společnosti BASF na celém světě. Stanice v Astene se věnuje pěstování rodičovských linií a hybridů zimní a jarní řepky olejky pro zákazníky v Evropě. Kromě snahy o co nejvyšší výnos je cílem našich odborníků na pěstování plodin v belgickém Astene umožnit zemědělcům účinnou regulaci plevelů. Pro co nejlepší zemědělské hospodaření je do plodin introgresí vložena tolerance vůči herbicidu Clearfield. Tyto hybridy získávají ve střední a východní Evropě na značné popularitě. Konečným cílem pěstitelů plodin je zajistit zdraví osiva a jeho ochranu před chorobami, jako je fomová hniloba, nádorovitost košťálovin a verticiliové vadnutí. V případě fomové hniloby je cílem zkombinovat kvantitativní odolnost vůči této chorobě s hlavními rezistentními geny, což by bylo zárukou obecné a dlouhotrvající odolnosti vůči fomě. Při pěstění procházejí rodičovské linie a hybridy tříděním v konkrétních zkušebních školkách a následně rozsáhlými laboratorními zkouškami. Zdraví a ochrany plodin před chorobami, jako je nádorovitost košťálovin, dosáhnou pěstitelé díky inovativnímu pěstitelství. Proti verticiliovému vadnutí dokonce neexistuje žádný ochranný přípravek, takže odborné pěstební znalosti jsou zcela zásadní. Naše týmy pěstitelů se rovněž zaměřují na virus žloutenky vodnice, který může snížit výnosy až o 30% kvůli mšicím napadajícím mladé rostliny řepky. V našem portfoliu je nyní i mnoho hybridů s technologií omezující pukání šešulí, které při zátěžových zkouškách v Evropě vypadaly velmi slibně. Lepší ochrana před letními bouřkami dává zemědělcům více svobody a flexibility při výběru času sklizně. Ochrana šešulí před pukáním umožňuje jejich rychlejší naplnění, čímž roste kvalita oleje i výnos. Méně semínek na zemi znamená vyšší výnos a menší výdrol, čímž se usnadňují pracovní postupy v následujícím období po sklizni. V kombinaci s polními zkouškami využíváme molekulární nástroje k nepřetržitému výběru pro přirozené zlepšování v rámci našeho vlastního heterotrofního genofondu. Tým agronomů společnosti BASF již několik let hybridy každoročně testuje, sleduje jednotlivé regiony a vybírá nejvhodnější kandidáty. This means that we know our hybrid profiles intimately and can advise growers with expertise. At this growth stage, the general appearance is important. How are the plants developed compared to our checks? Then we are looking more into detail. Is there any visible damage coming from insects or from pathogens? How many side branches there are developed and how many pods on the plant we can see. Screening in the lab and in the field by our teams is very time consuming and is not always a perfect solution. Therefore, we have started to evaluate the plots via drones equipped with specific cameras like NDVI to access begin of flowering, end of flowering, plant length and abiotic stress reactions. Pěstování plodin je základem naší obchodní strategie, která usiluje o produkci stále lepších a výkonnějších hybridů. Těmto hybridům se dostává uznání pěstitelů z celé Evropy díky jejich agronomickým vlastnostem, jako je poléhání, mrazuvzdornost a velmi zajímavá komplexní odolnost vůči chorobám. InVigor. Vaše spokojenost především.